Tak v pořádku. Chtěl by to stříhat znovu. Čekaj, čo bude zítra stříhat, měl to máš. Tom jako tobě bráně na práci. Ti rozbiju linku ještě. Vysadil zpátky. Au. To máš, ale tam už moc netrvá tam dávat. Tome, kuk. Kuk na stréca. A mě nechá. Na své vlastní zájmy. Svět nemůže nešít do záhuby. To máš utírat. Ty jako... Mě neotravuje. Nemáš utírat do hlavy, ne? Pojď, baček. Utíra, pojď. Ty mě neotravuje. Jak vyfotíte Ježíšmarja a máš to klid. Kuk. Že natáčí. Pojď. Nejdu nikam. Vaši. Zazářilo světlo Ježíše Krista, syna Ježíše, syna Panny Marie. To vadilo.